Takže zdravím všichni a vidíte do dalšího dílu Witcher. Mimochodem, díky moc za veškeré lajky, co stále u minulého dílu. Jestli budete chtít víc, tak určitě lajkujte. Budeme se toho moc vážit. Každopádně, už tady tohle nadal budu zdržovat. Zatím čas! Tehdy jsi připraven. Ukaž ten porost, co máš. Oh shit, kámo. Jak to, že ty nemáš porost, proč jsi ještě dal customizaci? Ty máš ještě vidličku, jenom dívej, já mám tyčku. Aha. To je aspoň slek, ty vole, já se toho nebavím, pak si seš jaký level 1 scrap, ty vole, nemáš vůbec to nic. To si děláš sranu, ne? Vůbec, to se teprve teďka zapnul pouštět, tu hru, ne? Pojede mu dělat Spider-Man hook, kámo, to neumíš, že? Neumím, no, já mám svýho kohouta. Spooderman, to je pořádně americký Spider-Man tohle. Jo, no. Ech je. Oh shit, já jsem se podrknul, oh shit. Marve, co děláš? Já jsem se snažil odbaknout, ne, mě to vyskočilo. Ty se snažíš vyloženě nabejtit, aby tě našli, ne? Tak já hraju týmově pro tebe, že jo? Jo, děkuju, to cením. Neviděl jsem Lozera, jak to vyletělo? Tyjo, já vás úplně teďka nejvíc hledám, ale... Fucking normies. Marve, oh shit. Budeme si, že já bych tě nejspíš nechal na pokoji, protože já jsem si myslel, že tam nikdo není. To fakt? Jo. Vždyť si mě hitnul. Fakt? Jo. To neslyšel ani. Chudák. Oh. To je skvělý teda, dík, že jsi mi to řekl. Co to je? To ti musím říct, no. Ale tak co? Herdě, on bude ten nějaký tryhard spot. Počkej, on je tady. On bude klasik Vedry, počkat, kde? Hej, Vedry mám mega tryhard spot. Tady. Totálně. Ty máš zase z toho spaje, děláš z nich blbečky, věď? Nedělá. Ona tu nikde není, ne? Jak je úplně potichu, ne, teďka, tyjo. Kámo, víš co, to musíš prostě vytrajadit pořádně. A, kámo, co to byl? Ne! Co byl? Jo, on byl tady tohle! Já jsem mohl čtyřikrát, kámo, já tam běhal tam a zpátky, já vám tam běhal pod nohama, abyste si to nevšimli. A na konci si netrefil tu slepici mezi ty dřeva a díky tomu jsi mě našel. Aj jo. Ty, já jsem úplně, mě bije srdce, to byl úplně na high play. Wow. OK, let's go. Tak pojďme ještě jedno, počkej, tohle ty, bude to venkovní nebo to vnitřní? Něco tak zajímavé, dávám ready. Tohle je yes, tohle je moje oblíbený kámo, tohle miluju, tohle mapa. Tohle mapa fakt jako má, tahle mapa má něco do sebe. Já jsem posral tu trampolínu. Slyšel jsem trampošku? Hele. OK. To je dobrý spot. Kámo, zmačni téčko, zmačni písmeno T. Lol. Okay, já se vám fakt omlouvám, jo. Lidi, přiznejte si, já potřebuju, jo. Já potřebuju vyhrát, OK? Hej, někoho mám. Jo? Tady byl. Kde? Jo, já ho vidím tam, tady je Herďa. Kamo, hej, budeme tady počítat, prosím, kolikrát Herďa umřel v první minutě. Já to nechápu, já Herďo, prostě sedím, kam postavím. Pojďme na takový achievement, OK? Pojďme na takový... Oni tam netka nabijenou a mrdnou tam slepici, vím, že to... To bylo pojďme dát achievement, co teda to? Že zkusíš umřít později než v první minutě. Nebo v první vteřinách týhle hry. Asi bych chtěl to nějak začít tahat, no. Já jsem tady úplně na to sám. Já vím, že když hraju s tebou, ty jo, tak vím, že vždycky se někde zašiš úplně někam, kam se ne. Ale víš, co o tom to je? To je hlavní, kámo, to musíš dělat právě. Právě musíš využít své velikosti, že jo? No. Můžeme to říct takhle, no. To znělo, to je v pohodě. Ty se narvat někam, kam ten tlustěho kohouta nestrčí, pravda. chytrý Herďa. OK. Dobře. Každopádně, hoši, kde jste jako? Herďo, myslíš si, že tohle je tohle tryhard nebo ne? Tak jako, mohl bys být trošičku jiná věc a mohl bys být trošičku větší temnotě, ale je to klasický bugs zase. Klasický bugs. Kámo, ale já fakt mám jako... Větší temnotě říkáš, jo? Já, hej, ty vado, asi dark nevím, jestli tě najdou. Hele, máš tě přečtenýho, doslova, herňa. Jsem aspoň jako poblíž. Já si myslím, wow. Že pan, ohledně toho, jaký jsi objekt, tady vůbec nepomůžou. Nepomůžou, ale to nevadí. Musíš nám dát hinty nějaký? No, já si ti teďka jeden dal, že mě mají přečtenýho. Nebo Marvi, je to knížka někde ve skříni v temnotě nebo tak něco, prostě to je jednoduchý, to najdem za chviličku, on si myslí, jak ho nenajdeme a všechno. Chvilku tady pročesáme a bude to v pohodě, jo? Neboj se. Ok. Bojím se. Hlavně nebreč. Kámo, tady tohle fakt hledat nebudete. Já si fakt jako doslova myslím, že tohle je místo, který fakt jako hledat nebudete. Bugs ale není jen kniha. Celá knihovna? Okay. Ne, on je dvě knihy. Oh, to je pravda, no.
to je krásný svazek tady toho. A tady s tímhle už byste toho měli najít, to už je fakt dost velká nápověda, že Max Strix jsou dvě knihy. To je pravda, to má hodně, hodně krásný. Je to svazek. Deep myšlenku. Víte, co máte hledat? Jsem rád, že to jako hledají v knihovně, ne? No tak samozřejmě, ty vole, knížku, kde by zadali mi knížku, kurva práce? Já nevím. Vždyť říkám, klasický Bugs, myslíš, že klasický Bugs by se schovával někde na oči? Ty si myslíš, že já mám rád knížky? Že se budu s tím schovávat v knihovně? Na Yoshi, no tak. Já nevím, jestli mám dávat ty taunty, mandat, ok, já dám. Já dám nějaký taunt, ale já jako... Já slyším smát. Já vám zaručuju, jak slyšíte ten taunt, tak je fakt jako najdete. Jako ona ta schovka je fakt jenom unikátní v tom, že... Já si myslím, že teďka tím spíš jako, že mateš, no. Fakt? Je podle mě nahoře. Jo, teďka je tím spíš mateš, jako. Já vůbec nevím, kde je. Okej, uznávám, že teď jsem fakt docela bezradnej. Já jsem vyzmatený než předtím asi. Já nevím, jestli hlavně venku nebo vevnitř, ale jestli tady je temnotě, tak musí být naprosto na 100% vevnitř, jo? Herdio, ani muk. Jako asi jo. Co to bylo? Co to bylo? Co jsi udělal, Herdio? Proč to jsi udělal? Proč vydal jsi tenhle zvuk? Protože byl pomoc. Opravdu blízko. Marve, to jsi musel být ty, já jsem nic neviděl. Byl opravdu blízko, ale bohužel na druhé straně. Počkej, tak já se chci ukázat, abyste mě viděli aspoň. Hele, pojďte sem. No, kde jste? Tady. Já nevím vůbec, kde jste. Jak skoukal do té skulinky pod tím balkónkem. No jo, střechou, tak tam jsem byl schovaný. Tak na druhé straně. Úplně na zdejší. V týdne, tak tam se schovával Arctic předtím. Fakt? To jsem minule nenašel, totiž já. Strašně tryhardil minule. Wow, tohle není tryhard, tohle je takový mírem. Jo, konečně jsem vyhrál, jsem dobrej. Vidíš, Herdio, se mnou máš vždycky tutovku výhru. Ok, co je tady tohle? Tohle je, oh shit, kamo, tohle je ta knihovna? Počkej, a tohle je ta velká knihovna, ale ta malá, jako kdyby to je i s tím venkovním prostorem, nebo s tím? To je ta zavřená v noci, ne? Ok, tak já si beru... Počkej. Tak já jsem si měl vzít slepici. Jo, to je ta zavřená, tak já si beru kohouta, protože tady nemá... Počkej, ne, já jsem šel omylem do Hunterů, no tak se proházíme. Tady menší časovač. Počkej, tak... jsme tři Huntři. Unready. Já jsem to podělal, sorry. Tak jo, já se ještě doschovám, mě to nevadí. Ok. Já jsem s Herdiou, dobrý, nice. Ale jestli jsem s Baxem, tak máme jasný instavin, že jo? Ježišmarja, ty jsi taky naprosto nevygírovaný vedry, wow. Sorry, bro. Wow, ty to nebereš vážně tohle, potřebuješ ukázat svůj porost zrzavý. Jo, přišel jsi na to. A jak to, že víš, že je zrzavý? Bež větra, tam jsi nikdo zběhal. Tak Herdio, čmuchej. Kam? Já jsem se nestěl zaschovat, to je nejhorší na tom, já jsem podělal s ní úplně ultimátní schovku. Já jsem se taky nestěl schovat, ale. Oh really? Měl jsem to mega dobře vymyšlené, nějak jsem to posral. Našel jsi něco? Ne, ale teďka hodím kohouta přes celou tu knihovnu. Počkat, co to je? Házej svýho kohouta, pojď. Co to je za zvuky? Co to je za zvuky do prčic? Jaký zvuky? Co slyšíš? Já vůbec nevím. To venku střílí v ohňostroj asi. Já jsem u okna, něco tam bouchá. A jo. Já tady házím přes celou knihovnu kohouta, kdyby to něco našlo, tak to zařve, že jo? Fuck, teď no jasně. A! Kámo, tady něco běželo, ne? Jo, našel to. Tady kukr, někdo, hej, kukrháči. To bude zase knížka, kámo, to bude knížka. Kámo, já jsem stuck? To ne. Je teď tady něco, co? Aha, počkám. Aha. Kde? Tady knížka. Co, ta modrá, co tam běží? Ne! Do prdele! Nice! Já jsem ještě horší v týře než Herdia. Chudák Herdia. Excuse me! Tak hej, teď ještě toho druhýho. Ten druhý se jmenuje Bugs, kdybys náhodou nevěděl. To je pravda, já mám jméno! Je pro gaming, tady se na jména nehraje. Tady prostě počkej, je to tady? Na život nebo na smrt. Ale jako není to ještě takový trehard. Jo no, Herdě půjdeme vytrahat tady toho na pro gaming, to bychom mohli, že? Jo no, a už Jenka, to je na Dreamhacku, ne? On je tady. Jo? Jo. Kde? Tady u toho krbu. Hej, pak si pojď, oni vůbec nevijou. Nevijou, já viju. Hej, ale já tě v tomhle podporuju, kámo, tohle je přesně ten slang, který by se měl používat. Okay. Tak, kde jsi to viděl, Herdio? Hej, on bude nad náma. Tam se dá jít nějak? Dá, no, tak po schodech. Po schodech, ne? Po schodech. Když jste začínali nahoře. Ne, sakra! Počkat, co?
On se hrdě na tu místnost vykašlal, já jsem si úplně říkal, pohoda, nic se nestane. Já jsem věděl, že nám hrdě věří. On pak ale tu místnost proskoumal, okay. Okay. On, hitl, on přišel do té místnosti, hitl jeden obžek a potom řekl, okej, okay, proskoumá do nebe na další místnosti. Tady určitě nebude. Okay, tak jo, pojďme jednu závěrečnou a tahle rozhodne úplně všechno. Okay. Takže já jdu tentokrát na Huntry. Tak jo, co je tady tohle tyka za míst, za, to je ta malá zase? To je ta s tím bludištěm. To je ta velká, s tím bludištěm. Jo, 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 už to vidím. Oh, kámo, tahle je dobrá, tady si na tohle beru hook určitě. Tak jo, tohle je moje oblíbená mapa, dáme to jako závěrečku, to jsem teda zvědav, co z tohohle vypadne. Kam mám jako hodně tryhardit, chceš jako fakt to mít těžký baxy? Jo, fakt jako tryhardni to. Já jsem taky tryhardnul, takže... Baxi koukej, baxi koukej. No. Dobrá práce. Nechápu, jak se tam vlezl upřímně, ale... Zvědavě se na tohle přijdete, jako... A to tady je? A jo, lol, oh! Someone's fucking with me! Kdo to udělal? Ale jak se tam můžeš nahoru podívat, jo? Lol, tady trampolína! Dobrá práce, že jsi to objevil. Asi brzo, viď? Ale hrdiu si necháme až na potom, ten půjde v pohodě, ale... Hej, co tady padá ta vička furt? Jo no, teďka první musíme se zaměřit na toho... Vedryho! Mhm. Já se tady tak chilluju, je to prostě... Pohodička, tauntuju. Jo? Hrdiu, už teď tauntuješ? My jsme, no tak jako... To je prostě... Co to děláš, hrdiu? Can you stop? Can you not? Počkej, ty jsi odpálil tu trampolínu tím, nebo to byli oni? Nevím. To bylo wait, strašně hustý, kdyby se mohl tím díkojem pracovat tu trampolínu. A jo, to bylo strašně super, že bys toho díkoje poslal do vesmíru, víš co? Můžu jít do, jo, můžu jít do komína. Lol, what the fuck? Oh shit, ale jsem tady stuck, ne. Kamo. Počkat, tohle není dobrý. Jo, dobrý. Baxe. Ano, já jsem se stucknul v komíně. Že ne. Hej, počkat, teďka jsem tam někoho viděl, nebo to zbyl ty, vzpomuješ tam ty slípky, jo, furt. Jo, jeden z nich. Ale, ty krávo. Ani tu podjanou slepicí si mě netrefil, ty vole. Hej, kde je Marve? A víš proč? Jde, protože no. Já si tady pamatuju, že tam byly jenom dvě dýně a ty jsi tam byl ta třetí, víš? Oh! Ty krávo, takovej tryhard. Počkat, tam byly 4 dýně. Ne, byly tam dvě na začátku. Dobře. Ne, 3 tak tam byly, jo, ale jako jo. Dvě ty oranžový. Tak to jo. Jo, aha. A ty jsi byl třetí oranžová, že jo? Ty vole, what the fuck. Easy. To je poprý, co si dal kill skrze prop hunt styl, tyjo. Kdo, no. No, to je pravda. Kamu vážně, koho tohle napadne, Baxi? Koho tohle napadne? To mi vysvětli. To mi sakra vysvětli. Jo, můžeš já mám prostě brozolej talent. Neutíkej s tím poštářkem. Pojď ke mně. Oh! Počkej, kde byl? Oh, vlasovec! On byl nějaký náhodný bar, ale jak jsi viděl, tak úplně nahoru. Kamo, a co bys dělal, kdybych prostě byl vevnitř? To bys prostě chtěl taky venku obět po objektu, jo? Jak to myslíš? Jak ti napadlo jít venku po objektu? Já jsem úplně zoufalý, já nevím, jak se schovat. Já to dělám ale takhle furt, tak já nemám slípku, že já musím proskoumávat úplně všechno. A jo. Já jdu právě dvě tomu pro objektu. Já, dobře ty. Ok, každopádně tohle od nás bude oficiální čtyřík, možná jste se dívali, jestli se vám tady toho líbilo, nebo jestli budete chtít pokračování, tak určitě lajkujte, budeme se toho moc vážit, ale ještě jednou díky, že se vytrhneš do úplného konce a budeme se nás opět těšit našeho videa, tady zatím čau!